Čus lidi, dneska se podíváme na zítřejší update do GTAčka, co by měli přidat, co, o čem bude, takže velký letní update, jelikož se Rockstaři rozhodli nevydávat GTA 6, ale na nový konzole PS5 a Xbox udělají nebo měli by přidat nějaký ještě speciální obsah do pětek GTAčka. S tím, že bude lepší grafika pro ně a bla bla bla. Což nás nezajímá, jelikož jedeme PC Master Race, takže PCčko. Tak zítra by nám měl přijít nový update do onlineu. Nový auta, nějaký joby, nová jachta dokonce. Uvidíme, co tam všechno bude, krom Galaxy Super jachta. By měla být nějaká dokonce nová mise na ní. To musíme jsme to vyzkoušet, když má tu jachtu. Uvidíme, co tam všechno bude. Nový. Ty. Jak se to řadu říká. Skútry, lodě. A podle mobile can take to the streets in new. Takže nový business battle, kasino, resort, budou mít svůj vlastní nějaký mod, že se budou přestřelky v kasinu, co bude why not. Nová formule, což vypadá luxusně, protože to bude stát minimálně takových 5 mega, o co? Open wheel races or design your own street circuit. With new open wheel race creator. A bude moc dělat svý vlastní racy, jupi. Všechno zítra. Už. A s tím, že tohle video vychází vlastně 11. Takže dneska pro mě, zítra pro vás dneska. Budu se snažit rovnou v úterý, což je teda zítra, to spustit a něco málo zjistit ve hře, co se teda přidalo. Samozřejmě to budou určitě dropy postupný, takže co by mělo být, tak ještě drop zone znova, nějak s tím novým asi challengema. Nějaký mapy s jetkárou nový, jasný. My se dokonce, jo, to už jsme říkali na té jachtě. Co to tak, co pak máme dál? Business battle jsme říkali, vehicle jsme říkali, improve and fixes, takže nějaký opravy, což budou opravy samozřejmě glitchů, jako vždycky. Jo, Xbox X, což nás vůbec nezajímá, PC Master Race. Tady nic nevypadá, že by bylo. A ty už jsme všechno viděli. Tak jo, kouknu se ještě, jestli tu náhodou nemá nějaký video na Rockstarovém, a když tak se na něj kouknem a uvidím. Jak je vidět, tak tady nemají nic, bohužel mají jenom pro Red Dead Redemption. Pro nový konzole, tak se s vámi, jestli tady mají něco ukázaného. No jasně. Tak už ještě jednou pojď. Why did I move here? I guess it was the weather. Or the that thing, that magic. I thought we was trying to get out of this bullshit. Wait, man. Yo. Sounding more and more like a CIA every day. My job, my scores. Jestli tam bude ta jachta, tak by offline, tak by to bylo, jo. Tady všechno, co už je v onlineu, nic novýho. Online, jasný. Yep. Nightclubičci. Tady není žádný zatím novej. Kurk, tady není novej content.
Champagne, anyone? Štěvání, že to furt nespustili v Česku. Jechty. Let's go, baby. Jako mají... Jo, mají dobrý trailer, já tomu dám mají. Koš, koda, že tam extended and enhanced. Splendid. O co, tam zatím není. Coming 21. A jenom PS5 je tam uvedená. Including PS5. During the first 3 months. Takže první 3 měsíce to bude jenom na PS5, potom to dáš na Xbox. Nice. Why not, že? Takže to asi bude všechno. No. Dík za sledování. Doufám, že jsem vám řekl nějaké novinky, které nevíte, jelikož určitě všichni na nich víte. Takže jo, je to krátký, stručný, což je hlavní. A my se uvidíme nejspíš ve čtvrtek u nějakého hraní GTAčka. Takže jo, zatím čus.